která nás bude bavit ještě několikrát během dnešního maturitního plesu 3.4. C gymnázia Duchcově. Je mi ctí tady na parketu přivítat taneční skupinu s Ústím Labem, taneční skupinou, která byla účastníkem soutěže Československo má talent. Zároveň jsou to vítězové světového poháru a několikanásobní vícemistři a mistři světa. Na zvláštní a speciální přání maturantů vám předvedou Jiří Šol. Vážení přátelé, taneční skupina s Ústím nad Labem, Freedom!